Love me.
sitting in Piccadilly, don't really know how I got here. I got some pictures on my phone, new names and numbers that I don't know. Address to places like Abbey Road, take turns tonight, not turns to whatever we want. We're young enough to say, Jirko, vážení svatebčané, chtěl bych vám především poděkovat, že jsme se dneska tady všichni sešli. Jsme tu, abychom oslavili lásku Evičky a Jirky a jejich vstup do manželství. Sám za sebe mohu říct, že nalezení životního partnera je velké štěstí, partnera, který je oporou a zdvojnásobuje radost a sdílí smutek. Jsem velice rád, Jirko, že tě oficiálně mohu přivítat do rodiny. Milé děti, nezapomínejte na to, že nastupujete cestu poznání, která je vlastně nejdůležitější v životě a je neopakovatelná. Nikdy nezapomínejte na lásku a na slib, který jste si dneska dali. Pozvedneme nyní sklenky a připijeme. Complain about